že dneska přijal pozvání hráč SK Čechy Úříněves, fotbalový trenér, zakladatel a redaktor webu BílýBalet.cz, tvůrce podcastů, dá se říct, a twitterová celebrita. Tomáš Podvín. Až na to poslední to sedí, děkuji za pozvání. Nesouhlasíš? Tak celebrita bych určitě neřekl. Dobře, já bych se teda držel ještě toho Twitteru. Ty tam máš teda 2500 sledujících, 17200 cca tweetů. Tam se teda počítají, předpokládám, i nějaký jako reakce, a tak nejsou to všechno tvoje. Určitě. Jo. Jak se ti povedlo nazbírat takovouhle fanbase a je to k něčemu dobrý? Hele, já jsem to tehdy dostal vlastně povinně od zaměstnavatele, protože jsem byl novinářem v deníku Sport. A tehdy se chtělo do těch sociálních sítí víc šlápnout, tehdy to ještě nebylo tak rozjetý jako dneska. Aha. A ten Twitter byl pro ty novináře vždycky jako ideální, takže nám v podstatě bylo jako důrazně doporučeno, abychom si to založili. Já jsem se do toho úplně moc nehrnul na začátku, moc mě to nebavilo, ale musím, že jsem si k tomu Twitteru jako získal velký vztah a vlastně už mnoho let je to pro mě jednak zdroj prakticky veškerých informací. Aha. A nebo většiny informací, jako takový ty novinky, ty headliny se dozvídám často z Twitteru. A postupem času se to pro mě stalo vlastně takový dobrý jako nástroj nebo zase zdroj pro mě a pro ty mý projekty a pro věci, co dělám. Uh-huh. Takže v tomhle směru je to super. Já musím říct, že ten můj Twitter je vyloženě fotbalový. Já kdykoliv jsem se tam snažil zkusit třeba nějaký jiný věci, třeba co mě taky baví, já nevím, třeba NHL, kterou sleduju nějakým způsobem, nebo i věci jako mimo sport, tak to se tam nikdy moc jako neuchytilo. Ale co se týče těch fotbalových věcí, tak to jede a třeba určitě se k tomu asi dostaneme, ale třeba část trenérů u nás, u mládeže v Úříněvsi jsem sehnal díky Twitteru. Mm-hmm. Takže je to k něčemu dobrý. Takže je to určitě k něčemu dobrý, no. Mm-hmm. A to, že vlastně ten zaměstnavatel, nebo takhle, přijde mi zvláštní, že vlastně deník Sport, zrovna třeba konkrétně, tak asi má nějakou svoji jako mediální sílu a divím se, že se jim jako vyplatí tohleto distribuovat přímo skrz jako soukromý účty těch lidí. Čím myslíš, že to je, že jako se jim vyplatí vlastně nabírat sledujícím vlastně lidem, který se pak odnesou, když vlastně půjdou pryč. No, ale tak tehdy to bylo docela fakt v plenkách. Já se to pamatuju, my jsme prostě měli nějaké jako školení od nějakého, že jo, experta a po tom školení nám prostě řekli, založte si všichni Twitter, je to jako skvělý a bude to bomba. Ono to tak samozřejmě úplně nebylo, protože spousta lidí se na to prostě vykašlala, že jim to nesedělo, není to prostě pro každýho. Ale dneska je to jako obrovský téma v médiích, protože vlastně často dneska vidíme, že ty sami novináři a u sportu a u fotbalu to platí třeba v zahraničí, ale už i u nás mají právě kolikrát mnohem větší publikum než celý to médium na těch sociálních sítích a pak si třeba zakládají svoje vlastní podcasty nebo svoje vlastní newslettery a i třeba odejdou z toho média a živějí se tak. Takže určitě pro ty mediální domy je to nějaká jako výzva, který musí čelit. Ale myslím si, že už dneska není šance, aby to těm lidem nějakým způsobem zakazovali, takže musí se prostě snažit to využít. Samozřejmě oni, když je to novinář z nějakého média, tak tam třeba dává odkazy na ty svý články, tím dotáhne ty lidi, že jo, na to médium, udělá mu ty čísla, o který jde, ale není to černobílý určitě, no. Chápu, na co narážíš. A jde to bez toho dneska? Můžeš být jako dobrý novinář a nefungovat vůbec na Twitteru? No, jako myslím si, že to asi jde, ale bude to velká výjimka, protože dneska už s tou komunitou prostě je potřeba pracovat a umím si představit, že furt dneska se najde novinář, který bude tak skvělý a bude mít tak dobrý texty, třeba investigativní nebo reportáže ze světa, že teoreticky na těch sociálních sítích být nemusí, ale myslím, že si tím nejvíc ubírá hlavně dneska už sám sobě. Je tam vlastně spousta účtů, který nefungují pod svým jménem. Ty tam s nima kolikrát jako fakt diskutuješ, někteří se tam objevují často. Víš ty, co to je za lidi? A nebo jsou to pro tebe prostě twitterový účty, s kterýma jsem tam jako rád prohodíš vlastně pár písmenek, ale ve výsledku vůbec nevíš, o koho jde.
No, jako o minimu vím, kdo to je, ale já teda musím říct, že zvlášť poslední roky já se moc do těch diskuzí nezapojuju. Když už se dostanu do nějakého většího vlákna třeba, tak je to právě s lidma, který znám nebo kterých si nějakým způsobem vážím a to nejsou ty anonymní účty. Takže tak, ale na takový ty vyloženě anonymní jako výkřiky nebo takhle, tak na to většinou jako nereaguju. Takže nevím, o většině těch účtů samozřejmě nevím. Občas se samozřejmě stane, že mi třeba někdo, a to jsou spíš ty pozitivní věci, že jsem se takhle s někým pak nějakým způsobem seznámil, že ho třeba bavilo, co dělám okolo Reálu nebo i okolo fotbalu a vyklubal se z toho prostě super člověk a jsme třeba do dneška v kontaktu, jsme třeba kamarádi nebo tak, ale jsou to spíš výjimky, no. A teďka tam funguješ, protože je to pro tebe výhodný, ať už jako třeba kvůli webu a nebo i kvůli tvý práci jako funkčníně vsi, a nebo tě to jenom baví a rád prostě takhle přispíváš? Ale je to kombinace, no. Mě to jako furt baví, furt mě Twitter prostě hodně baví, ale zároveň je to pro mě prostě nějakým způsobem nástroj k té práci nebo k projektům, který dělám, ale zároveň myslím, že celou dobu se bavíme o Twitteru a Twitter je taky jediná jako sociální síť, kterou já pravidelně používám. Já jsem vůbec nenajel na trend Instagramu, to mě nikdy moc nechytlo, TikTok vůbec, to jsem si nikdy ani nezaložil a Facebook samozřejmě mám, jednou za čas tam člověk něco ze srandy hodí, ale ten taky spíš používám pracovně na nějakou správu stránek nebo tak, takže jako neumím si moc představit, že to, co věnuju Twitteru, bych ještě věnoval dalším třeba jako dvěma sítím, to už bych asi nedělal nic jiného. No, že mě ty sítě obecně nás tolik nebavěj a Twitter je taková výjimka. No. Teď bych se rád přesunul do Španělska. Super, tam to mám rád. Právě proto. Bílý balet CZ, jak to celý vzniklo a vlastně jak to funguje až doteď? No, a vzniklo to tak, že já jsem v nějakých 10 letech mě zaujal Real Madrid, samozřejmě když vyhrál Ligu mistrů tím Zidanovým legendárním volejem, tak od té doby jsem nějakým způsobem ten Real sledoval. A tím nástupem internetu, nebo spíš tím, jak už i mě se dostal pod ruku, tak to bylo jako reálnější a reálnější to sledovat, protože v televizi samozřejmě tehdy třeba španělská liga vůbec nebyla, to byl člověk rád, když chytil jednou za čas zápas Ligy mistrů, tak mě napadlo právě jako založit stránky o Realu Madrid, to mi bylo 14, bylo to v roce 2007. Našel jsem a dlouho buzeroval a překecával jednoho klučinu, který byl o 3 roky starší a uměl dělat weby. A tím jsem ho k tomu teda přivedl taky. Do dneška jsme skvělí kamarádi a do dneška to spolu děláme a jezdíme na Real a fandíme a tak. Takže vzniklo to vlastně tak, no, že já jsem ten Real sledoval nějakým způsobem. Určitě jsem tehdy ještě nebyl nějaký jako velký fanoušek ve 14 letech, ale tak nějak mě bavili ty hráči, chtěl jsem dělat o tom web, tak jsme ho začali dělat a postupem času ten vztah byl jako k tomu klubu větší a větší, až to přerostlo k tomu, že jsem jako regulérně fanoušek Realu Madrid a chápu, že to spousta lidí nemůže jako pochopit, že proč jako Čech fandí jako Realu Madrid, že nikdy nemůžeš mít k tomu takový vztah jako ke klubu z města, odkud vyrůstáš. Já ty argumenty chápu, ale sám nevím, jak přesně tohle to vzniklo, ale prostě se to jako vyklubalo a je to tak do dneška. No. Já jsem asi dělal něco podobného, já jsem psal o Messim jako články, vydržel jsem to třeba 2 roky, docela dost lidí to sledovalo, no, ale pak fotbal, škola a tohle šlo stranou. Ale takže já ti jako rozumím vlastně, no. Tak taky mě to Španělsko chytlo, i když tím, že jsem mladší, tak o pár let později, až v té éře vlastně Messiho. Ale rozumím, no. Takže kdyby cítil nějaký jako napětí, tak je to asi z toho, že ty jsi teda fanoušek Reálu a já jsem jako malička fanoušek Barcelony. Takže já jako pro tohle úplný pochopení mám, no. Jo, tak byly samozřejmě jako období, kdy právě člověk měl trošku jiný priority, našel si holku, nebo jako měl víc práce ve škole, nebo pak začala normální práce a tak dále. Ale vždycky, když už jsme to jeli prostě tak dlouho, tak nám vždycky přišlo líto to jako skončit, takže třeba byly období, kdy jsem třeba nebyl na tom webu moc aktivní a víc to táhli jiní lidi, pak zase bylo období, kdy jsem to víc táhnul já. A teď musím říct, že ty poslední roky je to prostě jako něco, co by mi bylo hrozně líto, aby skončilo. Ale zároveň bych hrozně rád sehnal, nebo kdyby se našel nějaký taky mladší kluk, který by to vydržel díl než měsíc, dva.
a vzal si to třeba i trošku za svý ten projekt, ale v dnešní době je to samozřejmě úplně něco jiného, než třeba před těma 8-10 lety. To jsme prostě měli třeba v jeden čas 10 kluků, co k nám psali, samozřejmě jako bez jakýkoliv odměny, byl to prostě jenom koníček. Dneska jsme na to jako tak ve třech, ve čtyřech a všechno jsme lidi kolem jako 30 nebo i ke 40 letům jeden klučina, takže to musíme jako zvládat s prací a ze všim. No. Mm-hmm. A dá se to ukočírovat? Vrátí se vám to aspoň nějak jako finančně, nebo jste schopný na tom dokonce i třeba vydělat? Jo, jako dlouho jsme to jeli fakt vyloženě jako koníček a pak tím, že já jsem i pracoval nějakou dobu v marketingu a víc jsem těmhle věcím jako porozuměl, tak jsem samozřejmě nějakým způsobem chtěl z toho dostat i něco, když to tak řeknu, ale vždycky jsme měli zásady, aby to prostě furt je to jako od fanoušku pro fanoušky. Takže nikdy jsme ten web jako neoblepili reklamou. Já mám třeba svoji zásadu, že tam nechci dělat reklamy na online kasína a podobné jako společnosti. Nikdy jsme ani nedělali sázkařskou společnost, jako, i když třeba si umím představit nějakou možnou spolupráci, ale nikdy jsme do tohohle nešli. Takže něco to jakoby vydělává, ale je to strašně závislý právě na tom času. Já vím, že kdybych měl na to času víc, psal bych víc článků, dones bych tam víc návštěvnosti, vydělával by to víc peněz. Ale zase ne samozřejmě tolik, abych se tím mohl třeba živit, nebo aby to byl pro mě půl úvazek, takže nějak to držíme, že nám to zaplatí to ty náklady a zaplatí nám to jednou za čas, že si za to člověk koupí dres Reálu, uděláme si společnou akci, nebo když se nějaký ty měsíce podařily jako víc, takže jsme si za to třeba i koupili zájezd na Reál nebo něco takového, ale většinou takhle to do toho jako vracíme. No. Já bych se rád ještě pozastavil u té tvojí zásady, že tam nechceš mít prostě žádnou sázkovku, protože člověk, když se nad tím zamyslí, tak hodně peněz ze sázení plyne do fotbalu a těžko říct, kde by jako financování už hlavně teda, co vím, tak i českého fotbalu jako bylo bez sázkovek. No. Proč si máš takové zásady? Je to nějaký jako speciální důvod? No, je to téma, na který taky často narážím, když se člověk podívá třeba na českou ligu a představím si, že na to koukají jako děti a teď tam máš ty sponzory pořadu a jsou to třeba 3-4 sázkovky a dva chlasty, tak si jako říkám, jako, že mě to trošku mrzí, ale je mi jasný, že bez těch peněz by to nešlo, tak já třeba v tomhle nevím, do jaký míry je to jako, nemám to asi ničím moc podložený, je to spíš můj pocit, mně se nelíbí ty online kasína. Já bych jako uměl, nebo bral bych, a na to samozřejmě reklamy taky jsou, to kurzové sázení, kde přece jenom vidím trošku jako menší to riziko, než vyloženě u toho, že jenom prostě klikám na nějaký online automat, jako už prostě herna, jako normální herna, beru prostě automat, rulety a tyhle věci, to je něco pro mě jako, nebo obecně, že jo, špatného, tak zakazuje se to víc a víc a tak dále, ale ještě jako v online prostředí, kde to ten člověk absolutně nemůže kontrolovat, kde to tam dělá nějaké jako animace a když bude chtít, tak ti ty peníze nedá, a když bude chtít, tak tě trošku naláká. Mně tohle už přijde za hranou a na to bych třeba jako nechtěl tu reklamu dělat. No. Chápu. Ono je to už hrozně nebezpečný v tom, že já bych teďka vytáhl telefon, tak já se za 20 minut takhle pár kliknutí má jako zadlužím na celý život v podstatě, no, jako no. Když bych měl nějakou... Jo, jako já zase nechci chvilku, ze sebe dělat svatýho, taky jsem byl jako v kasinu, taky třeba sázím jako kurzový sázení, ale za nějaký menší částky, takže to zase samozřejmě beru, že jako na zodpovědnosti každýho. Ale říkám, no, ty online kasína, mně to přijde prostě trošku přes čáru a jsem vlastně docela překvapený, že se to vlastně jako vůbec povolilo, no, protože ty regulace na to jsou nebo byly docela přísný i pro ty samotné sázkovky, že jo, dneska, když se registruje nový uživatel, nevím, jestli to teda furt platí, abych nekecal blbosti, ale musíš dojít s občankou na pobočku, aby fakt věděli, že ti je 18 let, jsou zakázaný takový ty bíviny a tyhle ty, ale zároveň si můžeš na ty páči jako roztočit ruletu, no, tak mi to přijde trošku zvláštní. Je pravda, že z hospod jako zmizely vlastně, ty automaty jsou jako na to přísný regulace, ale je pravda, že na netu si jako zahraješ odkudkoliv, kdykoliv, no. Připravil jsem si pár takových jako náhodných otázek, na který nečekám, že budeš znát jako 100% odpověď, ale rád bych využil toho, že tady mám někoho, kdo vlastně se v tom Španělsku vyzná asi víc než jako průměrný divák.
a třeba mi řekneš něco zajímavého. Co bude s Reálem Madrid, až skončí kros s Modričem? No, to je jako nádherná otázka, no. Já si myslím, že Real dneska už je na to relativně připravený, protože má kvalitní mladý hráče do středu zálohy a ještě chce teda v létě přivést Jude Bellinghama, což by asi byl jako velký jako rozdíl ho mít a nemít. Ale zároveň pocítí to, no, logicky, protože to jsou tak úžasní, doufám, že dneska už docenění hráči, hlavně pro ty největší zápasy. Já si myslím, že nejvíc to bude znát v těch největších zápasech, kde ten jejich klid, ta zkušenost bude prostě chybět. Ale myslím si, ať to bude trochu bolet, že pokud jako Real udrží ten trend, jaký dneska má, tak, že to bude bolet míň, než třeba potenciální odchod Karima Benzemy nebo Sergio Ramose a dalších z téhle éry. No. Uh-huh. Takže jak ty si představuješ třeba ideální zálohu pro příští sezonu, pokud třeba by Modrič neprodloužil? Toni Kroos, ten už snad nahlásil konec? Nebo? Ne, on se zatím furt rozhoduje a naopak ty indicie teď jsou takový, že ještě o sezonu prodlouží. Uh-huh. Ale jistý to není. Jasně. Teoreticky se samozřejmě může stát, že by třeba oba skončili, i když si myslím, že to jako není úplně pravděpodobný. Uh-huh. Takže když se bavíme, řekněme buď příští rok nebo přes příští rok, koho ty tam teďka vidíš v té záloze? Uh-huh. Tak když nebudu brát toho Bellinghama, který prostě není ještě hráč Reálu, a tak určitě výborný hráč je Tchouaméni, francouzský reprezentant, defenzivní záložník, který do toho fantasticky vlít. Pak šel tou formou maličko dolů i kvůli mistrovství světa, hrála tam určitě roli nějaká únava, ale tomu věřím hodně. Hodně věřím i Eduardu Kamavingovi, dalšímu Francouzovi, ten to má zase naopak, ten měl trošku slabší začátek sezony a teďka hraje fakt skvěle. No a pak je tam můj asi největší oblíbenec a tím je Fede Valverde, což je pro mě takovej bojovník a hlavně hrozně komplexní hráč, který má prakticky všechno, protože už začal i dávat góly, což mu bylo asi nejvíc vyčítáno, že nebyl moc produktivní. Takže kdybych musel teďka z fleku říct, tak asi tuhle tu trojici. No. Uh-huh. Nelámete si trošku teďka vlasy z toho, že jste neudrželi ten král Odegaarda, protože ten se teďka jako rozehrál do hodně dobrý výkon, myslím si, že jeden z nejlepších jako hráčů na pozici číslo 10, můžeme říct. Jako. Hraje skvěle, ale nevyčítám to Reálu, protože jednak si nemyslím, že tehdy v té konkurenci, která v Reálu byla, by se takhle vyhrál. A jednak on opravdu je, a tehdy tuplem byl nejlepší na té pozici číslo 10, jak říkáš, a tu Reál v tomhle svém stylu dlouhodobě nehraje. Takže na tohle tehdy doplatil i třeba Mesut Özil, a určitě nebyl jako jediný. A takže samozřejmě v současné formě říct, že by člověk nechtěl Odegaarda, je trošku jako divný, ale ty okolnosti toho, proč ho Real tehdy pustil, naprosto chápu. A chápal jsem i jeho. Myslím si, že na tom ve finále vydělali jako všechny tři strany. Real dostal slušný peníze, Arsenal získal skvělého hráče a Odegaard se dokázal posunout v té kariéře. No. Proč se to teďka pořádně neprosadil Eden Hazard? No, myslím, že už se ani neprosadí. A jako asi kombinace dvou věcí, no, ta hlavní 100% zranění, protože to, co si on vytrpěl za zranění, za ty roky, co je v Reálu, tak to je prostě neuvěřitelný. Ale zároveň si k tomu asi trošku přispěl i sám, protože jdou zprávy, že se o sebe úplně ne jako ideálně stará, že v tomhle není úplně profík, že i na těch tréninkách nikdy jako nepatřil mezi jako úplné dříče a za všechno podle mě hovoří ty fotky, když tehdy přišel na první přípravu do Reálu, kde prostě měl fakt jako bachor a myslím si, že jasně profesionální fotbalista v režimu to za chvíli schodí, ale jakože to něco ukazuje. No. Jasně, no. Co by se muselo stát, aby španělská liga byla sledovanější než Premier League? Asi by museli přestat dávat Premier League. Ne, myslím si, že to není reálný. No. Jako já třeba, když můžu zase použít tu svoji zkušenost ze sportu, kde my jsme tehdy měli videa, jak samozřejmě z České ligy, který má i sport pořád, tak jsme měli i Premier League, i španělskou ligu a Španělsko v Česku rovná se jenom Real a Barcelona. El Clásico, obrovsky sledovaný.
Další zápasy Realu a Barcelony celkem sledovaný, jakýkoliv jiný zápasy naprosto jako ignor. A ta Premier League má v tomhle mnohem jakoby větší, nebo má výhodu té vyrovnanosti a i ty větší fanouškovský základny u nás určitě. No. Jo, tak je tam vlastně víc těch velkých týmů. Že? Protože... Jo, je tam nejvíc peněz, jsou tam dneska, říkám asi kromě Realu, Barcelony a Bayernu a teda PSG samozřejmě, který v tomhle můžou Premier League konkurovat, tak nikdo jiný jako nemůže se měřit ani s týmem, co hraje o sestup. Jo, dneska hráči třeba ze Sevy jde hráč do Lícu, nebo takhle, a prostě ty španělský kluby tomu nemůžou finančně absolutně čelit. No. Dají se sehnat lístky na El Clásico? Prakticky ne. Jako dají se sehnat, ale musíš počítat s tím, že zaplatíš jako hodně víc peněz, než je hodnota toho lístku, ať už přes český cestovky nebo přes nějaký takový ty zahraniční aukční portály a tak. Ale kde to je teda navíc ještě docela riskantní, že můžeš narazit na podvodníka. Ale jako oficiální cestou nemáš šanci, protože veškerý lístky vykoupí vlastně členové těch klubů a ty se nemůžeš stát členem. Členem se může stát jenom Španěl a jenom omezený množství. Dědí se to tam vlastně jako z generace na generaci, takže na El Clásico vlastně jako oficiální cestou nemáš šanci. No. A co na nějaký běžný zápas? Na běžný zápas to relativně není problém, pokud to samozřejmě není třeba zápas, kde může Real vyhrát titul, jo, nebo jasně, něco takového, ale na ty běžní zápasy to není problém. Teď možná trochu, jo, když má Real omezenou kapacitu, ale když má plný stadion, tak to je relativně v pohodě. Pomůže, když je jakoby člověk členem jakoby toho fanklubu, co se může stát každý, stojí to nějakých 25 euro za rok. A pak lístky sežene, no, ale jako i na ten papírově jako nejslabší zápas, já nevím, plácnu doma Cádiz, tak jako je to třeba, když se člověk aspoň trošku jako lepší místa, tak je to třeba 120 euro, no, jako jsou to celkem pálky. A ty už tam teda xkrát byl, můžeš nám třeba říct, jaká je tam atmosféra? Že třeba v Anglii tady, třeba Štěpán vlastně zase mluvil, že byl trošičku zklamaný, že asi tím jako přílivem turistů, že už tam není taková atmosféra. Bavili jsme se o Bundeslize, kde vlastně ta atmosféra je skvělá od první až po čtvrtou ligu. Jak je to ve Španělsku? No, na Bernabeu jako na Realu Madrid není atmosféra špatná. Myslím si, že hodně mají lidi představu, že je to právě ten klub, kde se jenom sedí a kouká. Samozřejmě je tam obrovské množství turistů, ale taky jsou tam, nebo je tam stálej kotel, který prostě opravdu 90 minut fandí, akorát úplně ta velikost toho kotle neodpovídá velikosti toho stadionu. Takže ten kotel jako pro představu je třeba o něco menší, než je tribuna Severna Slávy. A ten stadion je samozřejmě mnohem větší, takže když sedíte třeba na druhé straně, tak to k vám úplně až tolik nedojde, ale jsou to prostě jako věrní fanoušci, kteří opravdu těch 90 minut jako fandějí. Ale pak tam jsou samozřejmě taky, co spousta lidí určitě zná z televize, tak prostě ty Španělé na hlavní tribuně nebo na té protihlavní, tak to jsou často prostě všechno trenéři a legendy, mám pocit. A samozřejmě pak za každou chybu jsou schopní tam toho hráče jako seřvat nebo na něj pískat. Já vždycky, když jsem tam seděl, tak jsem si prostě říkal, jako tyjo, to není možný, tady ode mě je pár metrů jako Marcelo a tady děda vedle mě na něj prostě nadává a říká mu, kam má jako přihrát. Jako tohle je samozřejmě jako vtipný, no. Ale co třeba ty o Reálu víš, moc lidí to třeba neví a mohlo by to být zajímavý. Je něco takového, napadne tě? Tyjo, no, já jako nejsem, já mám rád historii, rád se o ní čtu, ale mám na to blbou paměť. Ale možná taková jako věc za všechny, protože myslím, že je to i hodně aktuální, když se třeba teďka spekuluje o tom, že Saudi chtějí, nebo saudský princ chce koupit Manchester United. A víme, že už takhle vlastně i PSG, Manchester City, Newcastle, že jo, a tak dále, nebo třeba americký biznismeni bohatý, nebo u Chelsea to byl dlouhý leta Roman Abramovič, tak u Realu a u Barcelony se tohle nemůže stát, protože vlastně oni jsou vlastnění svými členy.
A jak už jsem říkal, jak tím členem se může stát je jenom Španěl, jsou tam nějaké další podmínky, dneska už se vlastně noví členové ani nepřijímají, takže opravdu se to jako dědí, jenom když by prostě někdo vypadl z toho, tak se třeba přijme nový člen. Tak tohle si myslím, že je třeba taková jako zajímavost, samozřejmě tam pak spousta prostě těch náležitostí a představenstvo a výbor teda a prezident a tak, do toho už bych úplně do detailu nešel, ale tohle mi třeba přijde jako zajímavý, že prostě nemůže jen tak dneska někdo přijít a říct, já si koupím Real Madrid, prostě to jako nejde. V Barceloně vím, že fungují volby toho vždycky, nevím, jestli to předseda přímo ta funkce, nebo... Asi prezident, že, v češtině. Prezident, vlastně, to je pravda, no. Vy tam máte Pereze, už docela dlouho. Mohl bys popsat vlastně, jak ty volby fungují? No, volí... Tyjo, přiznám se, že tady to neřeknu úplně přesně, ale volí nějakým způsobem poměrová část těch členů toho klubu. Nevím teď úplně přesně, jak se to vybírá, ale jsou to pak prostě klasické volby. Jo, Perezovi se třeba stalo někdy v minulosti, že ani neměl protikandidáta, takže to bylo jasný. Teď naposledy protikandidáta měl, ale ten ještě, myslím, těsně před tou volbou odstoupil, protože věděl, že nemá jako šanci ho porazit. Takže, ale funguje to prostě jak, já nevím, prezidentský volby u nás, akorát volí jenom omezený počet lidí, těch členů. No. Já teda můžu doporučit, teď nevím, jestli to byl Netflix, nechci kecat, ale skvělý dokument o Figovi, který přestupoval z Barcelony do Realu, tak tam je i vlastně ta momentka, kdy ten Perez jako takhle vyhrál vlastně ty volby tím, že slíbil, že ho přivede. Jo. Tak to je jako zajímavý příběh a to teda můžu doporučit, no, asi. Ten dokument je super a Luis Figo mě hrozně zklamal, protože jsem nečekal, že ten přestup byl takový, že tam řekne, že vlastně přestoupit nechtěl a udělal to jenom kvůli penězům. A co jsi čekal? Jsi myslel, že nevím, tak přece jenom hráče jako v Barceloně, byl tam za hvězdu, tak jasně, asi jako neměl pod tím jako bílý tílko jasně, se znakem. Já myslel jsem, že to třeba aspoň nějak zaobalí, no, jakože projekt, že jo, a jo, tohle a tamto. A on tam celkem jako jako jednoznačně řekl, já chtěl být v Barceloně, měl jsem rád Barcelonu, ale jako šel jsem do toho Realu, protože mi Barcelona nedala dostatek peněz. No, cítil jsem... Možná jsem i z toho cítil, že nešlo tolik o peníze, hodně jsem cítil to ego, že jo, přišel jasně, ten prezident a řekl mu, postavím to na tobě, jsi jako nejlepší, a cítil asi, že si ho třeba dostatečně nevážili. Ale tak asi tady nebudu rozebírat celý dokument, je to fakt zajímavý, kdo chce, jak si to pustí. Souhlas. K Barceloně mám ještě otázku. Jak je možný, že se furt píše, že mají jako spoustu finančních problémů, pak je přestupový okno a oni utratějí 100 miliony? No, tak jakoby laicky bych řekl, že trošku prožírají a riskují svoji budoucnost. Může se ten risk jako vyplatit samozřejmě, protože samozřejmě ruku v ruce s penězma jsou prostě sportovní úspěchy a Barcelona potřebuje udělat úspěch a být v lize mistrů a dojít někam v lize mistrů a to bez posil prostě nepůjde, takže on je to trošku začarovaný kruh, kdyby neinvestovali, tak zase budou slabší, nebudou mít ty úspěchy. Ale musím říct, že mě překvapili, do jak velkého rizika šli, protože oni se vlastně zbavili části budoucích příjmů, kdy prodali část jakoby svých budoucích příjmů z televizních práv a z prodeje merče a ještě z nějaký ty jejich společnosti, která dělá ty tokeny, já těmhle věcem úplně moc nerozumím, ale hodnotu to má, takže oni se vlastně tímhletím připravili o x procent desítky, nějaký nižší desítky procent příjmu v budoucnu a budou si s tím muset poradit, budou ty peníze muset sehnat jinde, budou se asi ještě furt muset zbavit některých přeplacených hráčů, což už minulý leto jsme viděli, že byl problém, když se nedokázali zbavit Frenkieho de Jonga třeba. Takže za mě jdou jako dost do rizika, nebo určitě jdou hodně do rizika a může to skončit hodně špatně. Ale samozřejmě může se jim to i třeba vyplatit, jak už to tak jako u rizika bývá, no. Ale určitě dost riskujou, no. Barcelona má vyhlášenou La Masi, teďka hodně vystřel Gavi, Pedri, jsou tam jako další Balde. Co Real, jak je na tom? Real má taky velmi dobrou akademii, La Fabriku. Ale faktem je, že ten přechod vlastně jako z akademie nebo z Kasty, což je druhý tým Reálu, do toho Ačka prostě dlouhodobě moc nefunguje. Tam Reál volí radši cestu, že toho hráče pošle na hostování nebo třeba na přestup se zpětným odkupem
a občas si někoho stáhne zpátky, ale spíš k čemu hodně vlastně poslední roky, teď jsem zrovna čet nedávno pár dnů zpátky statistiku, že snad od sezóny 2013-2014 utržil vlastně Real jako druhej nejvíc, bylo to asi nějakých 380 milionů eur za hráče ze své akademie. Jo, že je prostě dokáže zpeněžit. Ale úplně tolik nefunguje to, aby se ti hráči dokázali prosadit v tom prvním týmu Realu. No. Mm-hmm. Bohužel. Jo, ale dalo by se tím pádem říct, že ta akademie je vlastně v tomhle soběstačná, když jsou schopní prodávat těm menším týmům. Je, vlastně i takhle se dá, že ta akademie vlastně funguje. Protože vychovat hráče až pro Real Madrid, to i když prostě tam jsou ty nejlepší z nejlepších, furt to bude asi jako jeden z milionů a těžko čekat. Je to že strašný tam, skok. No. No, jako, říkám, Barcelona má skvělou akademii, ale jako je to zase po x letech, jo, co tam jsou až takovýhle talenti, kteří jsou schopní v tom Ačku jako fungovat. A to si ještě řekněme upřímně, že kdyby ty finanční problémy neměli, tak jako myslím, že Pedri asi jo, že to je opravdu fantastický talent, ale u Xaviho a Baldeho, který jsou skvělí, ale nejsem si jistý, že by třeba tu šanci dostali. To je pravda, to je jako dobrý postřeh, no. To určitě, je pravda. Co ta poslední korupční aféra Barcelony? Sledoval jsi to nějak? Můžeš k tomu něco říct? Protože taky nemám úplně jako dobrý zdroje, španělsky neumím, takže... No, jako vypadá to docela jako velký. Já jsem tomu na začátku úplně moc nevěnoval pozornost, protože mi to přišlo jako další taková zpráva. Ale jako je to vážnější a vážnější. Vlastně Barcelona sama potvrdila, že platila poměrně dost vysoké částky v řádech prostě 100 tisíců a milionů eur bývalýmu víceprezidentovi komise rozhodčích. A jejich verze je, že mu platili za to, že radil hráčům a trenérům Barcelony, jak se mají chovat k rozhodčím, nebo třeba pro ně sledoval jejich zápasy a říkal jim, jaký bylo jejich chování k rozhodčím. Tak to asi trošku kulhá. Navíc třeba jeden z bývalých trenérů Barcelony, Valverde, už i řekl, že on teda žádný rady nedostával. Takže no, vypadá to, že tam něco jako určitě bylo a teď samozřejmě záleží, co se dokáže u soudu. No. No, uvidíme. Jo. Tím, že máš to Španělsko takhle najetý a sám vlastně v Čechách působíš ve fotbale, trénuješ, hraješ, přenesl jsi něco z toho Španělska sem? Tyjo, to asi ne, protože neměl jsem ještě tu čest a hrozně by mě to do budoucna zajímalo nějaký třeba stáže ve španělském klubu. Samozřejmě sleduju nějakým způsobem videa, viděl jsem třeba takový podrobný video z Akademie Villarealu, který byl jako hodně inspirativní, takže jako nějaký obecný věci člověk nějakým způsobem vnímá, ale že bych jako řekl, tyjo, tohle jsem viděl ve Španělsku a začal jsem to jako implementovat v Uříně vsi, tak to zatím úplně jako nejde říct. No. No a co v Uříně vsi? Tam je docela pěkný areál. Jsou tam nějaký další plány, jak to třeba ještě rozšířit, udělat z toho úplně nějaký středisko, ještě konkurenční třeba až jako Strahovu nebo nějaký takové velké věci? No ten areál je skvělý a je to vlastně jako naše chlouba. Já tehdy, když jsem do Uříně si přišel, já jsem nejdřív přišel právě jako trenér, pomocník, když jsem hrál v Újezdu. Původně jsem tam jako nechtěl přestupovat jako hráč, ale nějak se to pak vyvinulo. Ale tak jsem hned vlastně si říkal, tyjo, tady ten areál je prostě z velký části jako nevyužívaný. A začali jsme tam dělat spousty věcí, různý turnaje a kempy a tak podobně, takže ten areál je skvělý. Vím, že nějaký plány za tu dobu, co tam jsem, tak jsem jich slyšel relativně jako dost. Nějaký plány tam jsou i právě třeba ještě na rozšíření, co se týče dalších hřišť. Měla by tam stát pak i hala, ale to je jakoby na pozemku MČ Praha 22, jakoby městské části. Takže to je jakoby u nich, ale myslím si, že ani jedna z těch věcí nejsou otázka, že bych řekl, že to bude jako od příští sezony nebo od další, myslím si, že to ještě bude záležitost pár let. Ale jako ty plány tam do budoucna jsou ještě vlastně dál to jako rozšiřovat, no. Protože ono je to paradoxní, ale my přestože ten areál je velký, jsou tam vlastně tři travnatý hřiště a jedna umělka, tak zároveň my v Uříně vsi máme jako už dneska spoustu mládežnických týmů, máme dvoje chlapy, do toho tam samozřejmě spolupracujeme s Bohemkou, která u nás trénuje nějaký jejich týmy,
v čele s A-týmem teda samozřejmě, tak ono nakonec je to pro nás všechny malý jako ve finále. Hlavně teda v zimě, kdy je k dispozici jenom umělka, tak jako druhá umělka by se nám strašně hodila, to by byl jako velký game changer, musím říct. Mm-hmm. Jako. Tak ono je to krásný, ale člověk, když pak se podívá v Itálii, a já jsem byl třeba v Bělorusku, tak to jsou prostě areály, kde je 10, 11, jako 12 fotbalových hřišť prostě vedle sebe. No, to tomu se v Praze vůbec nedá jako rovnat, no, nebo obecně v Česku. Bohužel tohle to nemáme. No. No. S tím vlastně souvisí i moje další otázka. Když bys ty měl nastavit celkově vývoj hráčů v České republice, jakou cestou bys šel? Byl tady nějaký projekt akademii, je potřeba podle mě i myslet na to, na co se dost zapomíná, je nějaký napojení jako na školu, s čím si pamatuju, že jsme hodně bojovali, doteď ještě jako děti bojují s tím, aby vůbec skloubili střední školu a nějaký fotbal. Zamýšlel ses někdy nad tímhle? No, jako úplně jsem se nad tím až tak do detailu nezamýšlel, protože zatím prostě v té pozici zdaleka nejsem, abych do tohohle mohl jako kecat, ale určitě si myslím, že projekt akademie má smysl u nějakých těch opravdu jako elitních hráčů, reprezentantů mládežnických a tak. Na druhou stranu bych nezapomínal na to, že třeba v tom věku do těch 13-14 let v té kategorii starších žáků pro mě, já bych ty kluky úplně jako nevytrhával z toho přirozeného prostředí toho týmu, kde jsou navíc nějakým způsobem jako lídři. Neslezou prakticky ze hřiště, kolikrát chodí za víkend třeba i na dva zápasy, jo, za dvě kategorie, za starší a tohle. A jako toho kluka to strašně jako obouchá, dá mu to fakt hodně. A vím, že i když jsem se třeba bavil takhle s trenérama ze Slávie, ze Sparty, tak jsme jako došli i třeba k tomu, že začít v těch top klubech jako úplně od přípravky, není vlastně ideální, protože to dítě si zvykne na to, že je Sparta, že je Slavie, že má servis a když jako pak je, když je mu těch 15-16 a přijde tam kluk, teď plácnu z Admiry, z Motorletu, pro kterýho je to jako životní šance, tak ta motivace je jako pro něj úplně jinde. A navíc, jak jsem říkal, tak ten frér má třeba nahráno 1,5x tolik času, než ten kluk té Spartě Slavie, kde je široký kádr, všichni se střídají a tak dále. A čas toho prostě pak jako v fuzovkách přejede, jo. Takže já bych jako v tomhle třeba ty kluky, jo, a holky samozřejmě taky, nevytahoval za každou cenu z těch klubů, pokud ty kluby nějakým samozřejmě fungují. Pokud jsou to kluby a taky mají svý místo, kde jedou si jenom prostě nějakou přípravku, aby tam měli pro děti pohyb a pak už musí někam jít, tak jasně, to je trošku něco jiného. Ale takže jo, za mě určitě akademie ano, ale třeba až v tom jakoby trošku starším věku a jenom pro ty fakt jako elitní hráče, no. Mm-hmm. Jak bylo těžké udělat postup z A třídy? No, bylo to pro nás hodně těžké, protože jsme měli ve skupině Spoje a Tempo. Mm-hmm. Takže když se teďka pojáš na tabulku přeboru, mm-hmm. tak asi chápeš, že s nima to bylo jako hodně těžké. A takže my jsme vlastně postupovali ze třetího místa díky tomu, že Bčko Admiry vzalo divizi. Ale zároveň jsme měli teda víc bodů než vítěz té druhé A třídy, takže opravdu jsme měli trochu smůlu na ty dva soupeře, který byli jako jinde a nebejt covidu, tak Spoje a asi i Tempo už dávno v přeboru byli, že jo. Takže z tohohle pohledu to bylo těžký, ale jinak musím říct, že my jsme dokázali, myslím si, udělat celkem jako dobrý manšaft, u Říně si sedla si parta. A třeba když si vemu ty zápasy jako s druhou půlkou tabulky, tak tam si myslím, že ta jako kvalita byla hodně znát, že tam to přece jenom, to už prostě člověk v přeboru nezažije, jo, tam byly nějaký zápasy, kdy jsme třeba vyhráli 8-0, tak to byly jako tři body zadarmo, no, takže z tohohle pohledu ta A třída, třeba ta druhá polovina ty tabulky měla tu kvalitu trošku nižší, ale byl to těžký boj, no. Mhm. A jak jsi teďka spokojený s tím, jak se vedete v přeboru? Zachyci mě zrovna jako ve chvíli, kdy koušu dvě porážky v řadě, což jako hlavně ta domácí s Čavkou mi do dneška přijde strašně zbytečná. I na Kopanině jsme minimálně po bodu sahali, ale tam je zase potřeba respektovat jako velkou sílu Kopaniny. Takže za mě ta spokojenost
úplně není. Já si myslím, že jsme měli mít bodů o něco víc, než máme. Na druhou stranu, když si vemu, jak jsme na tom byli v půlce podzimu, kdy se nám nedařilo ani výsledkově, ani herně, tak jsme pak ty body dokázali nahnat. Takže z tohohle pohledu zase to není špatný, ale ten pohled na tabulku a na naše skóre je úplně jasný. No. My prostě nedáváme góly a snažíme se na tom pracovat. Snažili jsme se v zimní přípravě i nějakým způsobem třeba ofenzivnější rozestavení a ofenzivnější úkoly i třeba vzadu víc hrát na riziko a zatím se to neprojevuje. A jako ze 13 střelnýma gólama za nějakých 18 zápasů, tak to je zázrak, že máme samozřejmě 24 bodů. Jo, ale byly zápasy, kdy jsme si ty šance vytvářeli, jo, ale prostě jsme je nedokázali proměňovat, nebo jsme byli zbrklí v té finální fázi. Já věřím tomu, že to ještě dokážeme zlepšit, protože obecně my ten tým máme hodně mladý. Já si myslím, že jako je to dobrá, zdravá cesta, kterou se jako Hřiněvec vydala. Jsem za to rád. Ale samozřejmě na to pak člověk trošku doplácí, protože ty kluci si na ten dospělý fotbal zvykají. Já když vlastně vemu naši nejčastější jako ofenzivní trojku, tak to jsou kluci ročník 2003, 2003 a 2001, myslím. Tak to jsou prostě jako strašně mladí kluci, mají velký potenciál, myslím si, že i jako správně k tomu přistupujou. Ale prostě chvíli to trvá, no. To znamená, už moc dobře, ten dospělý fotbal je prostě jiný sport. Já říkám, to je jiný sport a přebor je velice kvalitní soutěž, takže občas na nějakou takovou trošku, řekl, třeba naivitu jsme jako dopláceli, no. Jsou plány to posunout ještě někam dál, Láčko? Tím, že jsou prostě plány s nějakým areálem a tak, je tam třeba plán posunout to, řekněme, třeba až jako do třetí ligy, co? Kde vlastně se třetí liga tam teďka hraje, ale hraje tam Béčko Bohemky. Jo. Jako vyloženě třetí liga nikdy snad, co se tak bavíme, zatím nepadla, ale výhledově bychom jako chtěli hrát třeba o postup z přeboru, ale zároveň hned jako dodávám, že v tuhle chvíli je to dost vzdálená pohádka. Ve chvíli, kdy hrajete prostě o záchranu, tak mi to přijde až trošku nepatřičný, ale samozřejmě, jak si řekl, ten areál a celkově si myslím, že klub funguje dobře, takže nemít cíle by za mě bylo špatně, to radši si dát vyšší cíle a hold je třeba člověk pak nesplní, ale myslím si, že vyšší cíle jsou jako v pořádku, ale je to těžký, co se týče těch posil, prostě obecně dneska ten pražský fotbal je hodně přebraný, je hodně klubů, spousta kluků to hraje někde kvůli partě, chápu to, já samozřejmě, takže je úplně nenatáhnete na nějakou vidinu třeba vyšší soutěže, spousta kluků to třeba ani nechce. Já sám jsem byl vlastně v situaci, kdy jsme s Újezdem vyhráli pražský přebor a divizi jsme nevzali, ale takže z tohohle pohledu to není úplně lehký ten kádr nějak doplňovat a to samozřejmě pokud bychom výhledově v nějakých dalších sezónách o postup chtěli hrát, tak bychom museli posílit, to určitě jo. Takže bude to záviset hlavně na tomhle, ale jako když to řeknu, v hlavě mám, že bych chtěl, aby se Uhříněme s tímhle směrem jako posouvala. A třeba si jednou tu divizi zahrála. Pokud se nepletu, tak přebor je jakoby nejvyšší soutěž, co kdy Uhříněme v historii hrála, tak by nebylo špatný být třeba u nějakého historického postupu. Ty posily jsou problém, skoro každý tým to řeší. Myslíš si, že už je problém i ten finanční v tomhle, protože dneska sehnat kluka, který půjde hrát jako někam i do přeboru a neřekne si, má nějakou kvalitu a neřekne si jako za to slušný peníze, je podle mě docela těžký. No, souhlasím. Jako ty zkušenější, nebo takový ty v tom středním věku, který prostě potřebuješ, tak když tu kvalitu mají, tak si o ty peníze dneska řeknou. No. Já to samozřejmě chápu, protože když jim ty peníze někde někdo dá, tak jako by byli asi sami proti sobě, aby šli někam hrát zadarmo, když k tomu klubu nemají vztah. Já jsem byl v tomhle vždycky jako velký klubista, já vlastně ve svým dospělým fotbale jsem vystřídal zatím jenom 3 kluby. V každém jsem byl několik let. A takže já si potřebuji jako k tomu klubu udělat vztah a pro mě je to třeba víc než jako pár tisíc měsíčně na účtu v tomhle směru.
ale chápu, že ne každý to takhle může mít, ne každý na to má dostatek času. Já samozřejmě třeba v té Uhříně si funguji mnohem víc než jenom jako hráč, že jo, tak je logický, že k tomu klubu mám jako větší vztah. Takže jednak ty peníze, to je část asi. A pak bych řekl taková druhá část, to jsou ty mladší kluci, který vyjdou z dorostu, tak mají podle mě často, a vidíme to i u nás, spousta jich to pak třeba jako zpětně přizná, mají prostě o tom přeboru jako trošku mylnou představu, že to je nějaký přebor, já musím hrát aspoň divizi nebo třetí ligu, ale pak zjistí, že to na to třeba úplně jako není a je problém třeba s nějakou další motivací, takže... A celkově bych řekl, nechci jako znít jako takový ten dědula, co si stěžuje za nás a tohle, to vůbec. Ale myslím si, že u spousty, určitě ne u všech, ale u spousty těch mladších kluků je trošku problém, že si to jako nechtějí úplně vydřít. No. Že by to nejradši jako dostali hned a zadarmiko a tak, jak to jako jim vyhovuje a ono to tak prostě nefunguje. No. Na druhou stranu rozumím tomu, když člověk prostě jezdí po republice, hraje s Libercem, Teplicema, prostě ligovejma týmama a ty mu pak řekneš, příští týden jdeš do Kolovrat, jako při vší úctě ke Kolovratům. Tak... No, není potřeba, oni to zvládnou. tak je to, blbě se to těm hráčům kouše a rozumím jim jak v tomhle. Já, no. Já taky, já jsem tehdy vlastně ze Slávě z Extraligy, když jsem dojel dorost, tak jsem se vracel do Motorletu, který hrál tehdy divizi. A taky si pamatuju, že když jsme šli třeba výjimečně pomoct Bčku, který hrál přebor, tak to nebyla soutěž, kterou bych chtěl jako hrát. Na druhou stranu si myslím, že tehdy, ono už to bylo nějakých 12 let zpátky, tak ten rozdíl v té kvalitě byl fakt velký. My když jsme poslali 2-3 hráče z divizního Ačka do přeboru, tak jsme tím ten zápas většinou jako vyhráli. To už dneska dávno neplatí. Dneska si myslím, že ta špička divize je obstřelená, ale ten spodek nebo ta druhá půlka divize je naprosto srovnatelná s první polovinou pražského přeboru nebo jako se skoro celým pražským přeborem. Jsou tam samozřejmě nějaký mírný rozdíly, co tady třeba dobře popisoval Patrik Janku, kterýho jsem doposlouchal tvůj rozhovor s ním. Tak to jako jo, ale ten rozdíl už dneska není v té kvalitě takovej. Ale taky, jasně, chápu to, jak říkáš, jsi zvyklý hrát celorepublikový soutěže nebo aspoň jako český soutěže, jsi zvyklý hrát za ty kluby, prostě co mají jako zvuk, tak v tvý hlavě jako pražský přebor, to nebo hrát přece přebor. Ještě, že já si myslím, že ještě je hrozná taková jako nevýhoda toho, že prostě okresní přebor, všichni mají prostě jako přebor, jakože to je nějaká je to jako tak, soutěž, jo. Ale přitom dneska podle mě není jako úplně výhra jít jako do divize místo přeboru. S výjimkou jako klubu, který třeba má ambice jít třeba na postup, tak jasně, ale myslím si, že pro 18-letýho kluka, který vyjde z dorostu Bohemky, Viktorky, Žižkov a možná i Sparty Slávie, pokud to není úplně ten top, tak jako jít na půl roku, rok do pražského přeboru podle mě jako není jako ztráta. Jaký jsou tvoje osobní plány v Uhříně vsi? No, tak chtěl bych prostě jako, když to řeknu, aby celý ten klub se dál jako zlepšoval a šel tou cestou, kterou si myslím, že zatím jde, ať to má prostě nějaký zádrhely, to je jasný, a abych k tomu nějakým způsobem přispěl. No, musím říct, že nemám úplně jako osobní ambice jít hrát do jiného klubu vejš. Měl jsem tu možnost třeba i vrátit se právě třeba do Újezdu, kam mě jako ten Ryřábek lákal a byl jsem za to vděčný, ale zvolil jsem tuhle tu cestu, kde už to mám spojený právě s tím trénováním a s dalšíma věcma okolo klubu. Takže z tohohle pohledu to mojí budoucnost plánu určitě v Uhříně vsi. Na druhou stranu jsem jako ambiciozní člověk, chci ještě furt na sobě jako pracovat, teď vlastně před nějakým už to budou dva roky už to budou, tak jsem se na sebe sám trošku naštval, protože po nějakém zranění a pak covid a to, tak jsem jako docela nabral, tak jsem si řekl, že takhle ne, že zase jako, tak jsem zhubnul nějakých 10-12 kilo tehdy a baví mě jako na sobě furt pracovat a chtěl bych určitě dál jako patřit k nějakým způsobem jako oporám týmu, protože neumím si moc jako zatím, jednou to asi přijde, ale neumím si moc sám sebe představit,
jako takového toho hráče, co tam třeba občas skočí z lavičky, nebo co ho tam dají za zásluhy, jo, nebo tak. Chci být prostě důležitý hráč, chci, ať už na té pražské úrovni, nebo třeba kdyby to za 2-3 roky vyšlo, tak třeba i ještě zkusit tu divizi, ale být prostě ten důležitý hráč, no, a pomáhat tomu manšaftu. A ještě možná řeknu jednu věc k tomu, v čem jsem se nějakým způsobem, asi nechci říct našel, protože je to asi moje přirozenost, ale musím říct, že mě baví se jako snažit pomáhat právě třeba těm mladším klukům, a byl bych třeba hrozně rád, aby některý z těch našich současných hráčů, mladých, to třeba dotáhli právě někam dál, udělali nějaký hezký přestup třeba do té třetí ligy, a tam, kdyby hráli, tak bych z toho měl jako určitě dobrý pocit a přál bych jim to. No. Co po kariéře hráčský? Vidíš se v tom trénování? Určitě jo. Trénování, teď primárně mluvím o trénování mládeže, zatím nemyslím nějakým způsobem vůbec na trénování dospělých, ale u trénování mládeže hodně mě to baví, určitě v tom chci pokračovat, chci se v tom i dál vzdělávat, jenom teďka samozřejmě tím, že ještě pro mě je furt jako důležitý to hraní, řekl bych, že teď je to pro mě prostě pade na pade, tím, že to dělám v jednom klubu, tak můžu oběma těm věcem dávat jako 100%. Což byl právě ten hlavní důvod, proč jsem odešel jako hráč z újezdu Praha 4, nebo proč jsem třeba nepřijal pro mě jako hodně zajímavou nabídku dělat asistenta k žákům do Slávie, protože jsem věděl, že bych už nemohl dělat ty dvě věci obě naplno, což v rámci Uříněv se můžu, takže zatím teďka se mám jakoby Bčko licenci, ale třeba na to Ačko nějakým způsobem zatím nespěchám. Ale právě až uvidím, že se ta kariéra chýlí ke konci, tak bych se v tomhle tom určitě chtěl jako víc a víc vzdělávat a určitě bych chtěl u fotbalu zůstat. No. Dá se v tom trénování prosadit do profesionálního fotbalu, i když třeba za sebou nemáš úplně jako hvězdnou hráčskou kariéru? No, tak je to určitě těžký. Určitě to jde, tak jsou případy, kdy se to povedlo. Myslím si, že to musí být, že ten člověk musí být jako extrémně pracovitý a musí právě tenhle ten handicap dohnat tou pracovitostí a nějakým studiem a praxí a tak dále. Ale zároveň si myslím, že to není jenom o tom, kdo kde hrál, ale přece jenom to trénování je trošku něco jiného. Je to hodně o tom, jak umí člověk pracovat obecně s lidma, s těma hráčema, ale i s lidma okolo, s vedením a tak dále. Což si jako neskromně myslím, že vždycky byla celkem moje silná stránka, jako komunikace a ty vztahy. Nějaký vztahy jsem si za kariéru udělal i právě třeba během angažmá ve Slavii nebo potom na té chlapské úrovni, takže jako právě i na to, že trénuju relativně chvíli a trénuju prostě v amatérském klubu, tak mě i třeba překvapilo, že jsem dostal tu nabídku jít dělat jako asistenta do Slavie. Takže věřím, že ta cesta je, ale samozřejmě jako když se budeme bavit vyloženě o nějakým jako ligovým klubu mužů, tak to je pro mě v tuhle chvíli tak vzdálený, že na to ani nějak nedokážu jako myslet. Ale co mě by se třeba hodně líbilo, kam bych se chtěl jako jednou dopracovat, jsou právě třeba nějaký ligový týmy dorostů nebo třeba starších žáků a tak tohle je třeba jako vzdálenější cíl, ale který věřím tomu, že když je člověk pracovitej a nějakým způsobem v tom dokáže fungovat, nějaký zkušenosti má, takže toho jako lze docílit. Neošidím tě a i tobě dám závěrečný prostor něco říct. Připravil jsi něco? No, tak tím, že tě poslouchám, tak jsem věděl, že ta otázka přijde. Napadly mě na první dobrou dvě věci. Jedna jako negativnější, jedna pozitivnější. Tak já zkusím ve stručnosti říct v obě. A ty první jako možná trošku překvapivě, ale navážu na Radima Trusinu, který tady byl. Já bych byl fakt rád, kdyby jsme se v tom našem pražském prostředí, a samozřejmě netýká se to jenom Prahy, ale já mluvím za pražský prostředí, ve kterém funguji, aby jsme se trošku líp začali chovat k těm rozhodčím, protože já mám opravdu, už to dneska vidím, že třeba v těch mládežnických soutěžích je problém, že těch rozhodčích je málo a bojím se, že pokud bude pokračovat trend, který je, že jich bude jenom jako ubývat a nelíbí se mi to. A teď mluvím skoro, jako bych řekl, víc o lidech okolo, než o hráčích. Já prostě, když
slyším, občas si třeba pustím nějaký zápas na TV.com, jo, a když je to zrovna ta kamera blízko u diváků, tak se někdy jako nestačím divit. Já jako chápu, mám pochopení, protože občas se člověku něco nelíbí, zařve nebo tohle, ale aby jako vulgárně nadával a hlášky typu ty ani nechoď ze hřiště, na tebe si počkám, ty dostaneš a tohle, tak myslím si, že tímhletím přístupem opravdu ty rozhodčí jako odradíme. Takže já si myslím, že bychom tu jejich práci měli víc respektovat. Říkám, emoce k tomu patří, jsem taky hodně emotivní na tom hřišti, když se mi něco líbí, dám to vědět, ale prostě slušnou formou a s nějakým respektem k tomu rozhodčímu. A když se prostě pískne konec, tak si jdu si podat ruku a jo, takže tohle to je jedna věc. Ta druhá, ať nekončím negativně, tak myslím si, že prostě fotbal je skvělej, no, a ať jdou jako lidi, ať ten fotbal dál dělají, protože často tady jako slyšíme i třeba z úst nějaký veřejnosti, která nemá fotbal z nějakého důvodu ráda, jak je to jako prohnilej sport a jenom korupce a vytahují jenom ty berbry a tyhle ty věci, ale trošku zapomínají na to, že je to pořád jednoznačně sport číslo jedna, díky kterému prostě jako tisíce, desetice, statisíce jako dětí pravidelně sportuje a vytváří si k tomu vztah jednak ke sportu, jednak k fotbalu, jednak získávají prostě kamarády, naučí se týmový spolupráci a tak. Takže prostě jako ten fotbal je za mě skvělá věc a jsem strašně rád za každého jako srdcaře, který tomu dává ten čas a je skvělý, že těch lidí je prostě hodně. Jako, kdybych bylo víc, bylo by to samozřejmě lepší, ale je jich hodně, je spousta lidí, kteří by mohli mít mnohem větší peníze, kdyby místo fotbalu ten čas věnovali jinde, ale věnují to tomu fotbalu a dává jim to smysl a myslím si, že je to jako super. Tak jo, strašně moc děkuju. To bylo teda ode mě všechno. Jo, já taky moc díky za pozvání. Tak jo, díky. Díky, čau.